Tak čau. Jsem na letišti, tady mám věci. A vtipně je, že se mi stal už první fail a to jsem ještě ani nedošla tady ke gateu. Na kontrole jsem prošla kontrolou, vyskládala jsem tam věci z batěhu, z kufru, ještě z plátěnku mám, tam mám jídlo a doklady. A Ondra mi dal ještě k Vánocům tady paštičku. A já věděla, že jsem si ji dávala do té plátěnky. Když jsem šla tak 100-200 metrů, už jako na gatey, tak jsem si vzpomněla, že tam asi paštěka není, nebo že jsem tam prostě dávala zpátky. Tak jsem tam vysypala celý jako na židli, nebyla tam. Tak jsem se vrátila zpátky a zeptala jsem se, jestli tam nevypadla ta paštička, tak se mi tam podívala a ještě jsem tam byla. Tak jsem v Irsku. Už mám všechny kufry, mám baťoch, pod tím mám velký kufr, tady mám plátěnku, pod tím mám malý kufr a už čekám na zastávce. Tak jsem v Korku. Už je půl desátý tady a já jdu na autobus. Tak jsem na místě. Už jsem ve svém pokoji, tady mám postel, tamhle stůl, skříň. Tady je koupelna a dveře se zrcadlem. Dostala jsem takhle kartu na vstup do apartmánu a do budovy a klíč od pokoje. Taková vtipná storka. Přijdu dolů na tu, do té kanceláře, nikdo tam nebyl, tak zazvoním na takový čudlík, který má přivolat toho sekuritáka. Za 2 minuty asi přijde a říká Terka a já říkám yes. A on něco prohodil, to já už nevím, a pak říká, jako jestli, se, jako jestli jsem překvapená, a já jo, tam dal tu kartu, ten klíč, že ještě zítra potřebuji tam dojít na kvůli papírům a tak. No a že teď má sice dovolenou, ale že za 2 týdny tady zase bude to, že tady bych něco potřebovala, takže super. Takže takový vtipný, jakože sem přijdu a najednou prostě Slovák. Teď už se jdu jenom vysprchovat, tady si dám prostě radlo, vyndám peřinu, polštář a jdu spát. Bylo to dlouhý. Takže dobrou. Dobré ráno, já už jsem převlečená a jdu si udělat snídaně, protože za 3-4 hodinky potřebuji vyrážet. Tady už jsem zadala vařit vodu. A musím dělat kaši. Budu vyrážet do školy pro kartu a ten orientační den. Mám potom první orientation day. Bylo to jenom na hoďku, nějaký základní info nám říkali. A teď mám 3 hodinky volno tak a ve 2 mám tour tady po kampusu. Zašla jsem do Penis, do Primarku a nakoupila jsem oblečení a ještě pár věcí. Teď už jdu z té tour po škole. Provázela nás holčina, co tady studuje. Takže nám ukázala ty různé budovy těch jednotlivých fakult. Tady mám vstup do baráku.
Bydlím ve třetím patře. A bydlím hned tady v tom pokoji. Umyla hlavu, vysprchovala jsem se, musím se jít učit a rychle udělám holí, co jsem si koupila v Primarku. První teda je to povlečení, pro které jsem šla. To bylo ve slevě, všechny věci byly ve slevě. Druhá věc, jelikož tady v tom pokoji, ani v koupelně, není žádný koš, jenom v kuchyni, za euro. Takovýhle malý košík, takže do toho dám nějaký pytlík a bude to mít jako koš. A poslední věc jsou dvě skleničky, které byly za 3 eura. A to jsem si říkala, že buď to jako napití, anebo to můžu dát do koupelny, jelikož tam jenom takový jeden divný stojánek. A nebo třeba na tušky. Tak už to mám povlečený. Jsou to takový prostě palmový listy, tady trochu do růžova. A z druhé strany je to takhle hnědý. Ten polštář je trochu menší, ale tak jsem tam nějak nadspala a asi mi to nevadí. Nebo to prostě když tak vyslíknu. No. A tam můj sobíček. Já už jsem si vlezla do postele a chvíli jsem si četla tu psychologii, kterou píšu zítra v 8 ráno. A teď už si dopustím jenom seriál. A uvidím, jestli u toho neusnu, protože jsem hrozně unavená. Dneska jsem ušla skoro 18 000 kroků. Dobrou noc. Tak mám napsanou zkoušku z psychologie, Verča s mamkou mi pomohli přes telefon, protože se to psalo v takovém programu, který zmrazí celý počítač, takže jsem nemohla hledat na počítači. A teď si jdu asi trošku vybalit, protože už tady jsem druhý den v kufrech, takže si to dodá do skříně. Dneska to bylo asi na hoďku a půl. Představovali se nám zástupci různých klubů a takových spolků, kam se můžeme přidat. A pak jsem se byla zařídit Leap Card, abych měla levnější místní. Dobře. Tváří normálně. Hele, ty seš, on je jak ten předseda vlády. Ráno jsem zapomněla natočit, jak jsem se tady nalepila šňůru a pověsila fotky. Tak na to mám takhle výhled z postele. Teď už si zas půjdu pustit seriál, nejspíš Manifest. Dobrou noc. Včera jsem si přetahla videa z kamerky a dneska ráno už jsem si udělala takovej hrubej střih. Dneska jsem se chtěla jít projít do města, což se mi taky povedlo, akorát jsem šla trochu jinak. Od takový studentský asociace nebo něco takového jsme šli na Treasure Hunt. Měli jsme poslat 5 fotek z asi 7 lokací, takže jsme si mohli jako vybrat. A naposledy poslat fotku s holčinou a to nám v mezičase posílali nápovědy, kde ta holčina se nachází.
No jenže my jsme se vyfotili na dvou lokacích, potom jsme zjistili, kde je ta holčina, pak jsme šli tam a poslali jsme tu fotku, takže nás diskvalifikovali. No a potom jsme šli do hospody. Dobré ráno, už je asi 10 a my jdeme dneska se podívat na hrad s lidmi z té včerejší skupinky, jak jsme se včera dali dohromady. Thank you so much. Došli jsme na hrad a zjistili jsme, že všechny ty prohlídky jsou zabukované, takže jsme se tam nemohli dostat a tak jsme se tam rozhlídli a teď jsme se šli projít tady podél řeky. Jelikož je dneska slunčko, tak jsem si řekla, že se projdu. Dneska mám asi 15 kiláků nachozených, takže zase se mi bude dobře spát. A už budu jenom nějak odpočívat, protože zítra mám první hodiny. Takže jsem zvědavá. Tady mám vchod a tady je moje okno. Dneska už jsem nějak nic moc nedělala, jenom jsem koukala na rozvrh, protože mám takový divný, že se mi tam tři předměty bijou, že v úterý bych měla mít tři předměty ve stejný čas, což je divný. Ale prostě to tak nějak vyšlo, takže jsem psala na mezinárodní vztahy, kde by nám měla jako poradit a tak, takže uvidím, co mi zítra napíšou. Volala jsem s Áďou, s Ondrou i s mamkou. A teď se jdu opět koukat na seriál. Dobré dopoledne. Já jsem dneska původně myslela, že budu mít 3 hodiny, ale budu mít jenom jednu. Irština začíná příští týden. Ekonomická strategie nebo něco takového se to jmenovalo, tak to nebudu mít vůbec, protože se mi to bylo s jiným ekem. No a potom mám od 4 do 6 dnes, dneska teda němčinu. Já jsem teď tady v obýváku. Tamhle je kuchyň. Holky už odešly na své hodiny. Mně začíná hodina až ve 4, ale stejně tam musím být na 3. Kvůli tomu profesorovi, který chtěl, aby jsme tam byli dřív. Nechápu proč, ale budu tam. A snažím se učit eko, který píšu za týden na kousek. Po prvním dne školy, i když jsem měla jenom jednu dvouhodinovku němčiny, takže takový jako základ, něco už z učebnice jsme dělali. A zítra mám zase až večer. Skoro co
celý dopoledne jsem řešila ty předměty, psala jsem různé maily a tak. A nakonec teda nemůžu mít dva ve stejný čas. Takže jsem hledala různé předměty alternativní, nic jsem nenašla, co by se mi hodilo, tak jsem psala, jestli je problém, že bych měla prostě předmět jenom za 25 kreditů. Což tady problém není a na zemědělce asi taky ne, protože tam mám individuální studijní plán, takže budu mít asi jenom 5 předmětů. Byla v tom bazénu, tak já jsem nevěděla, že tam jsou povinné čepky. Tak jsem se šla zeptat plavčíka, jestli si ji můžu koupit na recepci nebo kde ji můžu vzít. A on mi tam dal nějakou, co tam měl. Potom jsem měla to eko, nejdřív jsem jako tápala, o čem mluví nějaký GDP, ale potom jsem pochopila, že to je HDPčko, takže zase tak složitý chápat, o čem mluví, nebylo. A tady bych asi ukončila tohle video za ten první týden, protože vlastně zítra už je to týden, co tady jsem. Takže pa!